Ale řeknu vám jednu jedinou věc. A to je, kámo, že tohle to byl nejhezčí pot, co jsem asi udělal v životě. Nejhezčí to prostě samovolce. Mě už moc Free the Fat se to reálně nebaví. To jsem se přiznal. Tak okej. Závěrečný. Zkusím dělat co nejrychleji, bych byl u mě hned přistal. Že jsem tady. Tam přistanem. Jako tady to už trénu hodně dlouho, ale furt docela mi to nejde. Já už moc teďka. To se nepovedlo. No ale kámo, na podruhý se to povedlo. Jo, tady je dokonce stovkou. Mhm. Chápu. Tak je to lehčí a tohle, jako se nedivím.
jako super je, že jsi šel live stream. No, no to bylo krásné. Každý live stream jako tady ty lucky momenty. Vždycky jako, já když nenavstreamu nebo nenatáčím se jako pro sebe, hej, tak se mi všechno vždycky povede, ale když já to třeba někomu chci ukázat, se to hned pokadí. Zvedneme. Je to docela asi nic. Že to má kolečko. To je taková má kolečka. No ty kolečka byly tady také na křídle. Měla by to trošku lehčí. Trošku přibrzdíme. Kamo? Kam pojď ještě jeden zkusím a potom už to asi. Ne, 120, to je docela rychlý. Jsem nejde chvíli, co jsme měli na zadním. Tak to celý hrvede, ano. Jo, to se ještě trošku zvedne. Tak a teď je to přesně. Je to jistý, že jsem hodně lepší trošku, než v bylo. No, to co mám nepovedlo, to je všechno. Takže zkusím ještě jeden. Ještě. Protože jsem měl malou rychlost, takže mě to hlavně. Tak, asi by mohlo být vše, natáčím už 23. A tak já u další livestreamu asi vidíme. Nebo uděláme toto. Uděláme si odkaz. Bez čím kompletně, jak jsi říkal.
hlas. Co bylo tak vtipný? Tak to by si musel toho pítkovi, ty vole. Jsi totálně úchyl, kámo, co se vykoukáš na švíru. Ale ne, teď tě pošlu do... Teď tě pošlu do úchylního tábora. Neper. Okej, jdu zase zapnout zvuky. Kumalala, kumalala, kumala sa festa, if you give me crazy baby. Jo, ale já jsem si vybal mikrofon. Ale ty je zaplej už. Ale kam ty prostě uděláš kuky tady to. Tak jako já se jenom koumila tebe, co uděláš tady to. Jako tohle, jako ten fokač. Já rád dělám fokač na tebe. Budu hrát takhle. Okay. Tak z toho tak uděláme se vysadu. Tak. Tak jsme se vysadu. Prdí mrkev. To je dobrý. Ačkej, co jsme dělali na tomhle s tom serveru? Ne, ale to nesmí, to je tato hardcore server, ne ten. Aha, no tak to nebude. Kam, počkej, jak to, že to drží? Kamo... Ej, moje líta! Aha, protože... Počkej, já to všechno vytrhnu. Thank you.
tam to, teď mezi tím, kdyby ti to tam nešlo, ne? A ty tam musí být. To se zahrálo. Asi. Jo, to se zahrálo. Miluju, když tam to... Když tam můžeš řídit tank. Super. Kenen, co to je? Okay. Víš co, asi taky zahrálo aspoň ten. Tak já se aspoň na chvíli zahraju Call of Duty. Ladies and gentlemen!
For Pavel to get that bastard's attention. Pavel, do it. Yes, comrade. Left building, fourth floor. Good shot, comrade. Well done, Vasily. Now let's move on. We still have to secure the rest of City Hall. On me! I will be right behind you, Tavares! Defensive positions!
Follow me! They're starting the attack! Come up today. Not yet, anyways.
A já si jenom farmím koiny, to je všecko. A právě. Si potom dokoupí za to hodně věc. Queen 6, this is King 6. Enemy tank sighted leaving the depot. We're commencing our attack. Out. This is it, boys. Our decoys should keep those panzers busy while we wipe out their supplies. Let's go! Without me, let's play Minecraft. I'm gonna say really to you. You know, I have a robot in my brain. A ty taky děláš věci bez mě. A jaký? Taky třeba, když hraješ tady třeba po dobrou hru, tak já se napojím zítra a ty už vole budeš mít 30 revertů, vole. Já 30 revertů nenadělám. Co to je? Já říkal příklad. Jaký příklad? Modelkejský? Ne, jakože to, jakože, že jako taky farmíš bez mě. No, ale nějaký hře, který tě nebaví. Když mi to už... Recover the IP na... Podívej, kdo mi kličky? Já nevím.